Jaj, já vám takto poviem. Mne už hlava nedovolí túto hru chvíľu nenatáčať. Dneska, ja vám fakt teraz hovorím reálny príbeh, sa mi snívalo o tom, že natáča Mafiu. Mne mozok nedá, aby som tú hru nehral. To je fakt pravda, nerobím si teraz srandu. A preto sa strašne teším na ďalšiu epizódu Mafie, všetci čo tu ste. Wow! Vítajte všetci, ja som Kingpvz a vítam vás u ďalšieho dielu Mafie. Táto pesnička je tak niečo úžasné, už jak to počujem, viem, že dneska to bude ďalší úžasný deň. Som práve po streame, tak mám trošku vykričané hlasivky už, tak keď nebudem tak hučať, jak normálne hučím, tak to je dôvod. Takže ideme na túto misiu, čo sme nedohrali. Pár dní dozadu som túto hru natáčal, takže jo. Všetko si pamätám, všetko viem, takže teraz to rád skipnem. Dobre, a ideme za ním. V černobíle babka robí zemiakový čas. O čom bol tento čas misie, hej? Portal of Heaven. To čo bol za krik, hej? Vole. Hopla, čo čumíte? Zapte toho bastarda, co jede za mnou! Ja som v prdeli! Ja s Coltom, ty vole! Tak a čo znamenalo, hej? Tak vieš, bastarde! Neprosím si, hej. Ne, počkaj. To do prdele. Jeden postupne. Ďakujem za tvoju smrť, hej. Počkaj, ne, ja si nabijem. Počkaj, ja tu hru hrajem strašne zle teraz. Čo to fucky neznášam? Jaký debilný mám recoil control, hej. Daj mi náboje. Díky. Zoberiem si nejakú primárnu zbraň. Hodil by sa Thompson tu. Tak. Ďakujem. Ale toto umre, takže to už je asi jedno, že? To má jak málo nábojov, prečo? Nie je tu niekde lekárnička, že by som sa olekáril? Olekáril by som sa. Ten by bol asi mŕtvý. A nevidím ani hovno. Čo, idem odtiaľto preč? To auto vybuchne za chvíľu. Čaute! Majte sa pekne niekde v prdeli, hej! Keď neveríš, čo som schopný, tak sa dobre kúkaj! Som schopný umrieť. Asi je mŕtvý. Dobre. Dobre, toto auto je na odpis. Vy ste mŕtvý. Jeden jak druhý a jak tretí. Vám ti sa najlepšie zabíja. Prečo ma to nikdy predtým nenapadlo? Do prdele. Ty kokos, ešte by som to prešiel, ne? Úplne bez problému. Keď tam bola rampa, aj. No poď. Tu, dobre, som tu, našiel som to. Kde je?
tu bol. Čo je? To riešiť nebudem. On má Springfield! Teraz. Aha. Dobre, tak to není ten Springfield, čo som myslel. Toto není ten Springfield, čo je vlastne snipe, a toto je len obyčajný Springfield. Nech to je, čo je to. Ok, to je jedno. To rýchlo prehoď. Teraz čo? Nemôžem ísť sem. To musím nejako roztlačiť? To asi nepôjde len tak. Tlačím! To nejde. Ja nevím, čo mám teraz robiť už. Už som stlačil som páčku! A nevím, čo teraz. Kotol, vole. Ale kde to som? Kde to som? Teraz mám fakt otázku, kde som. Lekarička moja milovaná! Ó, ďakujem. Dobre. Mám život, ale nevím, čo mám robiť. To myslím, že je väčší problém. Tento strely, to asi by vybuchlo, že? Doriti! Kde si? Wow! Haha, so snipou sa mi dobre hraje. A jak to mám roztlačiť? Teraz by to išlo rovno. Co do prdele? Ne. Radšej budem mať Springfielda, okej. Dobre, tu není už nikto. Páčky myslím, že mám správne, pokiaľ len tu som nedal špatne, to nevím teraz. Jen to skontrolovať. Ja myslím, že je špatný. Teraz je správny. A teraz čo? Teraz čo? Haló! Teraz čo? Ja nevím, no. Nejakú elektriku by som do toho mal dať, ne? Toto je to, čo musím dať preč. Ale nevím jak. Dobre, mám ísť na ľavú stranu a aha, tu je to. Jo! A je to aj s druhým, že? Tak, teraz musím ten... Či? Á! Asi musím, ja nevím, čo mám robiť do prdele. Skúsim ešte aj ten druhý odblokovať. A neviem, čo sa stane, a dúfam, že nič zle. No ukáž, čo dokážeš. Ja sa musím stále hýbať kvôli tým snajperom. Teraz čo? Á! Mám to asi nechať vybuchnúť, že? Mňa nikdy nezastrelíš. JA! Do prčíca! To sa ti nepovedlo, á?
Nevím, o co se to snažíš, parchante. Brácha tě sejme i s celou tvojí rodinou. Rovnou to zapásí v prdeli. Sem se nedostaneš, magore, rozumíš? Já moc dobře rozumím. Rozumím, že jsi v prdeli. Na mě jsi krátkej! Hej, slyšíš? Ne, víš, já jsem hluchý. To bylo čo, hej? Tak a je to. A bum. Jemu sa samozrejme nestalo nič a my sa tam musíme dostať tak, aby nás hentá retar ešte furt nezabil, okej? Okay? Myslíte na to. Ja fakt mám hrozné zbranie, hej. Do prčic! Do prdele! Aspoň, že to mám uložené, hej. A tu sa mi práve oplatí mať brokovnicu, čo som si všimol. Ne, toto ne! Rýchlo napí! Tak, toto bude hard! Toto ne! Tak toto ne, Jak vám toto dá, to sa len opýtam. Rýchlo, zoberme si pumpovačku. Ja už teraz umieram, hej. Nechoď toto robiť. Ty vole! Tam není nejaký safe spot, že by som si proste zobral a tam by som sa schoval na chvíľu. Do prdele, do prdele, do prdele. Aj, to nač zbranie. Čože? To prčic. Vole. Rýchlo omrkneme, kde kdo je. Dobre. Oh, okej. Okay. Ty nevíš fakt skákat, to je svině. Ešte ja si to nabijem. Lebo ja sa fakt už bojím. Nechcem umrieť. Ne! Ty vole! Mňa už to bolí všecko.
Mňa z toho hrdlo bolí, už ma z toho hlava bolí. Furt nič. To je hrozná zbraň toto. Ty vole. Jasne, hej. Kľudni sa hlavne. Ja si od teba zoberiem náboje, keď môžem. Díky moc. Toto si nabijem. A pojdem proti bossovi, hej. Toto je tak na nič zbranie. Rýchlo nabijeme. Rýchlo, rýchlúčko. Ticho, tichúčko. A rýchlo nabijeme znova. Sranda, že? Ja som to dal! Nemá nejakú dobrú zbraň, on má Thompsona, aby som ešte prežil, hej. Tak si zoberiem Thompsona, keď môžem. Á, kascena. Šťastný bastarde. Ty vole! Ja chcem toho Thompsona, ja som tam nešiel, aby si povedal hento, ale aby som dostal Thompsona, ty vole, daj mi Thompsona. Ok, až máš toho Thompsona ešte? Jo, daj ho sem. Wow, to je nábojov! To sa bude dobré hra. A má 7 životu. Keď teraz umrem, tak som mŕtvý a musím zase zahrať od začiatku, to už nechcem. Chodte do prdele. Víte čo, chodte fakt do prdele. Do toho sa ešte nedostal. Ja aj do prčí, za to som zabudol. Myslím na to, že tu svúrcu ešte retardi, ktorí ma chcú zabiť. A keď sami nevedia prečo. Už som vám zabil šéfa, tak už ma by ste mohli nechať aj na pokoj, ne? O, auto, dobre. Jeden je mŕtvý. Okay, rýchlo, poď sem. A ja tam smestím, what the fuck. Drž, OBA! Fakt, takéto nervy už som nemal dlho. Ja! Smetánka, no ukáž. Ači dano dám to do stráce, ale konečne sme Morana dostali tam, kde ho potrebujú. Teď už bývá udelať ten poslední krok, odstraniť ho. Jeho části města se krade, loupí, vydírá, pořádá ilegální loterie. Jenom tam kvetou herny a bordely. A co je nejvíc skandální? Drogy? Prdajs, skandál je, že my z toho nemáme ani dolar. Ale to se všechno změní, jakmile Morela odstraníme. Celá organizace se zhroutí a všichni ti drobní podvodníci, zlodějíčci a kriminálníci se mezi sebou vyvraždí, když mezi ně někdo nevnese pořádek. Dnes nadešel den, kdy se konečně toho parchanta můžeme definitivně zbavit jednou provždy. Já, to asi nebude krátká misie. Jak to uděláme? Jo, přesně tak. Rozhodil jsem sítě svých informátorů a vypadá to, že dneska máme jedinečnou příležitost toho zmetka dostat. Morello má strach po svůj zadek a tak se skoro vůbec neukazuje na veřejnosti a všude jezdí ve svý neprůstřelný zasraný limuzíně. Zavřený jako v nějaký zatracený konzervě. Ale dneska vylezeme. Půjde se ukázat mezi lidi, půjde mezi smetánku, půjde do divadla. A my tam budeme a taky mu něco ukážeme. Já nevím, není to zbytečně moc riskantní. Ne, právě naopak. Máme jedinečnou příležitost udělat ho na veřejnosti. A všem tak ukázat naši moc. Jo, a uděláme to takhle. Počkáme si před budovou, až skončí představu. Nastane ohromný zmatek a do toho se vymotá Morello. Jo, gorily nebudou mít moc šancí si nás všimnout dřív, než zaútočíme, a pak už bude pozdě. Hlavně na sebe nesmíte upozornit dřív, než se objeví, abychom ho nevyplašili. Takže žádný střílení. Zbraně vytáhnete teprve, až se ukáže. Dává smysl, dobre. Určitě ho poznáte. Morello chodí furt v bílým obleku. Ten moc lidí dneska nenosí.
Takže dohodnuto. Každý z vás si u Vincenza vezme Thompsona nebo Luparu, dojedete před divadlo na Central Island a počkáte, až Morello vyleze ven. Potom to spustíte. Představení končí v 9 hodin, takže koukejte, ať jste tam včas. Mělo by to vyjít, takže se mi bez jeho skalpu domů nevracejte. Dobře, pane. Tak jdeme na to, kluci. Ty kokos! Tak myslím, že toto sice nemusí být taká dlhá, ale toto fakt bude těžká misia. Vincenzo, dneska potřebujeme pořádnou artilérii. Jdeme si to rozdat s Morelem. No myslím, že 600 nábojů za minutu, které zvládne Tommy Gunn, je docela slušná kadence. Zároveň bychom se přeci jen měli držet staré tradice a na atentátu tohoto rozměru použít tradiční sicilský... Ej, ty jsi svíňa! Já tě zbijem! Já jsem dostal tu nejhorčí zbraň v hře! Ty jsi svíňa, to proč jsi mi spravil? To je krásné auto, určitě ho nemůžeme zobrat ani keby čo. Můžeme! Wow! Tento teraplán je náš. Dobré, tam jsou! Tome, ten pastár nám nezbývá. Tak to je Morello, ne? Ne, a už drhá. Tak, velkom střílaté. Co je, co se sakra děje? Proč nejedeš? Nejde auto! Nejde auto! Maria, vždyť ho skoro máme! Same pojď, zkusíme to spravit! Tome, utíkej za nima, třeba i dostaneš! To si robíš za mě srandu? Ho, dobré, mám aj dobré zbraně, ale... O prdele! Jako kde jsou? Nemám... Díky za kolta, čo ti mám povedat. To fakt. Čo to máš? Jako zbraň, ne? Tedo! Dělej to, mega stupci! Sestřelíme ho! Makej, nesmí nám pláchnout! Vem si mu Thompson a sestřelte ho se samem! Okej. Okay. A nevím, nevíš náhodou, kde je? Proč má normé pozbar? To je v prdeli. Jej herko zatracená! Vydrž! Už jsme ho dali damage. Ček mi, já to nedostanu náboje, hej! To asi je srandu, hej. Do prdele. Kurva. Do p***. Ty kokos, ukludni sa. To... Je to bola kascena. Dobre, ideme, ideme. Co se sakra děje? Proč nejedeš? Já nevím, prostě to nejede. Serem na vás, jde si po svojové. Víte, čo mám iný nápad? Já nemôžem ísť do dverí, prečo zás? Já by som ich dokázal obehnúť. Serem na nich. Veľmi na nich serem.
Jak to jako mám? Víš čo, já si vystupím hned. Co je, co se sakra děje? Proč nejedeš? No jsme v prdeli, že? Jedem takto. A keby nebyl taky pomalý tento Tomášek. Tomášek je pomalý. Narvem si toto. Už jde. Dobre. Na nich serem, OK? No prdele! Ale to už som bol tak blízko. Fakt, to už som bol tak blízko. Co je? Co sa sakra deje? Proč nejedeš? Já nevím, prostě to nejede. Oh, mě to furt nebaví, Mato, už to dlouho trvá. Už to strašně dlouho trvá, už hodinu a 15 natáča, že to už je tak dlouho. No pojď, pojď, pojď teraz ty. Já už ti horí motor, kamaráde. Vem si mu Thompson a sestřelte ho se samem! Jak tam na nás počká, poslušný je. Dobré, už iba ten druhý motor. Je to zatracená! Vydrž! Je mrtvý! Už nemá život! Čo je, jak už je mrtvý? Jak to, že ještě žije? Čo to je? Dohaj! Do prdele. Kurva. Však mu hrdám motory, vy retardi! Jo, dost dobrý. Proboha, jak jste to auto spravili? Dej to sám. Proč nejsi mechanik, Same? Je to na něj moc špinavá práce. Máme to za sebou! Ani nevíte, jak já jsem šťastný. Dneska jsme toho tolko dokázali. To je tak něco úžasné, víte. A jo. A. Mapu asi nedostanem, děkujem. My jsme za dneska učinili asi dvě najdůležitější misie. Nevím, o čom bude zbytok hry, prakticky už je konec. Vyhráli jsme, nevím, o čom bude zbytok hry. Ale já jsem si to fakt dneska užil, dneska jsem tak nahypený. Toto je úžasná hra. Já sice stará, ale reálně, keď nemáte čo robiť, stiahnite si to. Stiahnite si to. To oplatí se vám to stiahovat. Nebudete lutovat, to vám garantujem. Asi jdem cez pole. Fakt, keď potrebujete kvalitnú hru, stiahnite si toto, nebudete lutovať, to vám garantujem. Keď si toto stiahnete, lutovať nemôžete, to sa nedá ani. Mám to uložené. To je konec! My sme dohrali asi najdôležitejšie misie. Neviem si, o čom bude zbytok hry, ale... Jo! Jo! Oho! Tak toto bola super, toto bolo fakt super, dobre. Nevím, čo budeme hrať na budúce, z jaké misie, lebo fakt už sme dohrali celú hru, ne? Ale... Jo, teším sa ani. Ďakujem, že som mimo mapy. Okej. Okay. Ideme jazyk retardi. Ooooo, intermezzo! Wow! Ooo, ja sa tak teším. Takže to vy ste zabil Morela. To musel být pocit, co? Jo, to fakt. Slavili jsme. Salieri byl samozřejmě nadšený. Ovládli jsme skoro celé město. Zdálo se dokonce, že je konec krve prolití. Vážně jsem si připadal jako král. Jenže to trvalo jenom chvíli a pak mi došla strašně trapná věc. Když se mohl já, taková nula, zabít nejmocnějšího chlápka ve městě, k čemu mu pak byla ta jeho moc? Kdyby mocnej nebyl, asi by žil ještě teď.
Došlo mi, že člověk může být mocný a silný, jak chce, ale vždycky se najde někdo mocnější a silnější, kdo mu dřív nebo později zapne tipec. A k čemu vás tahle úžasná myšlenka teda dovede? K tomu, že tahle nenasytnost je na hovno. Když nemáte žádný prachy, říkáte si, že by vám bohatě stačilo mít pár doláčů měsíčně. Když je dostanete, řeknete si, že pořádný auto by taky nebyla špatná věc. A pak jste najednou starosta a přemýšlíte, jak se stát prezidentem, a jako prezident se nejvíc zajímáte o to, jak porazit Německo ve zbrojení. Jenže člověk by se musel stát bohem, aby to zadosti učinění bylo kompletní, a to bohu díky. To bylo čo za scénu. Celá tato strategie šplhat ostatní po zádech nahoru má navíc jednu zásadní slabinu. Celou cestu si totiž musíte dávat bacha na to, aby náhodou někdo nevylez po těch vašich fejš než vy. No a tak mě napadlo, jestli by nestálo za to změnit malinko svoje životní priority. To zní skoro jako příběh z Bible. Opravdu děsná sranda. Víte, co mě ale nakonec dostalo? Tohle. Kdo to je? To je z roku 1920. Ten starší pán, to je Don Pepone. Ty dva mladší, to jsou Salieri a Morello. Tato fotka mě přesvědčila o tom, že takovýhle život je zhoubný. Morello byl Salieriho přítel a oba dělali velitele Peponeho regimentu. Ve 20. letech ale nechali na Peponeho zavraždit kvůli nějakému kšeftu. Jinak si toho chlapíka Salieri dodnes váží a měl ho asi docela rád. Pak si rozdělili město a začali každý vládnout. A potom spolu začali soupeřit na život a na smrt. A já jsem byl Salieriho smrtící nástroj, jak zabít nejlepšího přítele a nedívat se mu přitom do očí. Došlo mi, že všechny ty lidi, se kterými jsem byl tak rád, všichni moji přátelé jsou taky takoví. Že se mi může stát přesně to samý, že se prostě jednou otočím na Paulího a uvidím ústí jeho pistole. Že si zkrátka nemůžu být ničím jistý. Jednou nahoře, jednou dole. A když dole, tak úplně na dně. Smrtelný riziko jste ale přece podstupoval každý den. Být pistolníkem u mafie není procházka růžovým sadem. Jak vás tak poslouchám? Víte, je rozdíl, když jste v akci, když máte v krvi spoustu adrenalinu a bojujete o život s nepřítelem, který prožívá to sami. Jste dva vojáci, který předem věděli, do čeho jdou, a záleží jenom na vašich schopnostech, kdo přežije. Je to stejný jak ve válce. Ale pocit, když nemůžete věřit ani svýmu nejlepšímu příteli, je strašný. Jste sám a smrt může přijít odkudkoliv. Když v noci nemůžete usnout a přemýšlíte, jestli ten vtípek, co vám řekl nejlepší kámoš, byl jenom vtípek, nebo jestli se máte připravit na popravu. Člověk prostě potřebuje někoho, komu může věřit. Dobre. Ale toto až... to už je 1938. No tak počka, to je ďalšie intermezzo, alebo čo? Á, ne, dobre. Anyways, to si už dáme na budúce. Chlápek nepije krev. Má podiel v polovine nevěstincu, ktorý nám neplatí podíly ze zisku a dovolí si kecat o likvidaci zločinu ve městě. Kdyby jenom kecal, tak se na ně můžu vykašlat. On se ale snaží se svojima expandovat i do našeho rajónu. Mám takový pocit, že přišel čas ukončit jeho politickou kariéru. Bohužel, volby jsou daleko. Budeme ho tedy muset odstranit fyzicky. Jak jinak? Pane, nebylo toho násilí už trochu moc. Já jenom, aby se to nakonec obrátilo proti nám. Mám z toho opravdu divný pocit. Tome, jsme těsně před vrcholem a poslední, kdo nám brání, abychom ovládli tohle město, je jeden člověk. Odděláme ho na veřejnosti jako Morella? Na veřejnosti ano, ale ne jako Morella. Oddělat politika je přeci jen choulostivější, než oddělat gangstra. Uděláme to tak, aby nás nikdo nemohl obvinit. Stačí nám jenom spekulace a strach, který to vyvolá. Takže, jak to uděláme? Pan Seaver má dneska setkání s občany v parku na malém ostrůvku nedaleko Central Islandu. Normálně by to byl problém, protože z ostrova je pouze jedna úniková cesta po malém můstku. Ale Vincenzo vymyslel zlepšovák. Vzal běžnou armádní pušku a přidělal na ní teleskop. Takže budeš moci přesně mířit z mnohem větší dálky než obyčejně. Obyčejná snajpa, hej. A tím pádem nebudeš muset vůbec být na ostrově. A kde teda? Na Central Islandu je jedno místo, odkud je na ostrov překrásný výhled. Věž staré opuštěné věznice v severním cípu ostrova. Jakmile se tam dostaneš, máš celý park jako na dlani. A s tou puškou nebude těžké odstranit náš cíl, aniž by kdokoliv věděl, co se děje. To vypadá jako docela reálný plán. Přesně tak. Ale nejdřív si zajdi za Vincencem pro tu pušku. Dobře. Držte mi palce, pane. A pamatuj si, Tome, musíš to udělat z dálky. Nikdo tě nesmí vidět. A buď opatrný.
Když ho hned netrefíš, určitě ho skryjou a je po akci. Ano, pane. Jo, snajpit vím, neboj. Já to vám takto povím, tato hra je nekonečná. Já už jsem si myslel, že už jsem zabil Morela. Čo má ještě více, může čekat, jako mám pre sebou ještě 4 alebo koľko misí, ale... Čo reálně, čo ještě může ma čakat? Vidíte? Vždycky se něčo najde. Něčo se ti nepozdává, zastrel ho! Ty kokos. Každopádně děkuji vám všetky, že jste si koukali toto video. Pravděpodobně už zostaví posledné 2 alebo 3 díly z této série. A potom začneme s Mafiou 2, čiže nebojte. Já budem točit furt, jen jedno čo, ale budem. Toto je zatiaľ najlepšia séria, ktorú som točil. Neviem, jak sa ľúbi vám, ale ja, keď idem točiť takúto video, tak sa najviac teším, jak len môžem. Každopádne, to je všetko, čo vám dneska už chcem povedať. Maximálne sa tak idem napiť, pretože už 3 hodiny v kuse vyprávam a už si necítim pomaly hlasivky. Ďakujem všetkým, že ste si kúkali toto video, nezabudnite dať odber, like, zvonček, ja neviem čo, kúpte si môj merch, kúpte si, ja neviem ešte, a niekoho iného merch, mne to je fakt uprdele, dajte mi nejaký support na Patreonie, všetko je v popise, keby ste to nevedeli náhodou nájsť. Ďakujem všetkým, že ste si kúkali video, a to je v ruce, ahoj!